Srdečně vás zdravím a vítám vás u dalšího výkladu v roce 2024. Vítám vás u výkladu na měsíc leden a začneme výkladem pro ženy. Děkuji všem za přízeň a budu doufat, že bude i v letošním roce. Vyberu si pár karet, které budou zase společné jak pro vás, tak pro muže. Tak, máme tady kanárek. Zpívej svou vlastní píseň. Já si k tomu ještě doložím dalšími kartami, které také ještě budou společné pro vás, tak pro muže. A podíváme se, co nám tím ten kanárek chtěl říci. Tak, přečteme si něco k tomu kanárkovi, jenom tak krátce. Jaký je duch kanárka? Duch kanárka přichází, aby vám pomohl najít váš autentický hlas a vyjádřit, co je ve vašem srdci. Takže máte být autentičtí. Autentičtí je tady krásná karta pod tou kartou kanárek dvojka poháru. Autentičtí v navazování kontaktů ve smyslu hledání někoho, kdo skutečně se na vás napojí, s kým cítíte ten dvojplamen, protože je tady otočená karta síly. To jediné možná vám teď v lednu dodá opravdu tu opravdovou sílu, napojit se na někoho, ale zcela pravdivě, autenticky, přirozeně, nehrát si na nic. Na spodku balíčku jsou tady takové karty ukončování. Na spodku balíčku je věž, tak to tady máme už. Desítka hůlek a čtyřka pentaklů. Měsíc. Není to o tom, že byste měli něco předstírat, ale prostě opravdu z vašeho života teď v tom lednu padnou věci, které už tam nemají být. A to je taková zátěž. Zátěž ve smyslu pracovních úkolů, pracovních činností. Něco, co z vás dělá něco jiného, než skutečně jste. A myslím si, že toto období teď v lednu bude končit, že se prostě uzavře. Na mě to i působí, že vám prostě dojde síla. No? Dojde vám síla tady z toho množství práce, projektů, překážek, které zdoláváte tím, že to unesete, ale nakonec vás ta zátěž vlastně proměňuje v někoho jiného a karty vám radí, buďte autentická. Ono vám stejně, je to šance být autentická, protože ty problémy, které tady jsou, tak prostě celé se to sesype. To, co táhnete na zádech, jako soumár, tu zátěž, ty úkoly, jak se říká, je toho na vás moc, tak vás to buď srazí na kolena, nebo se to celé rozsype. Takže stejně nakonec vám nezbyde síla už nést tu zátěž, tak možná proto budete mít možnost být konečně takový, jak si doopravdy jste. Ale tím, že z vás prostě spadne to břemeno. Tak, pojďme si tomu ještě doložit dalšími kartami. No tak někdy ty karty padnou takhle dvakrát. Dvojka poháru je tady zase. Prostě buďte autentičtí, buďte... Ukažte vlastně tomu protějšku, že vám jde o to stejné, že také chcete náklonost, lásku, přátelství s někým. Lásku, přátelství, no, tak než to slovo dopovím, tak ta karta tady padne, láska. Opravdu, buďte autentičtí ve vašich citech, pocitech, přáních, v tom všem, v čem chcete být přirození a karty nám padly, že máte být v přirozeném navazování kontaktů, hledání spřízněných duší, ať je to kdokoliv, ale každopádně máte být autentičtí lásce. Tak pojďme se ještě doložit tu řadu. Je tady sedmička mečů, což je o tom změnit směr nečekaně. Je to karta, která nemá pozitivní náboj, ale je potřeba odvahy k té
kartě, nebo k, ne k té kartě odvahu, k tomu, aby člověk od někud utek bez rozloučení, nebo aby odešel. Mám pocit, že vám nebude dávat tolik práce od někud odejít nebo utéct, protože se to celé prostě tady sesype a vám jako kdyby se narovnala záda konečně a mohli jste ukázat vlastně tím, kým skutečně jste. Na spodku balíčku je tady vidět další zátěž, devítka hulek, devítka mečů, otočený poustevník, pětka mečů. Je tady už vidět opravdu taková těžší energie, rozlité poháry. Čili tak či tak se to stejně nějakým způsobem celé zhroutí, zboří. Bych řekla, bez vašeho přičení vy už prostě tuto situaci dál neunesete. A tím, jak se zbavíte toho břemene, tak se budete moci narovnat a opravdu ukázat se a chovat se trošku jinak, než když máte na zádech prostě břemeno, zátěže. Pojďme se ještě doplnit dalšími kartami. Šestka pentaklů, král mečů, měsíc. Ještě budu chvilinku míchat. Máme tady pár, je tady král mečů, královna hulek, to jste vy. To je ta vaše autentičnost. Mezi touto mužskou energií, která tady je, je měsíc. To jsou splněná přání, sny v oblasti lásky a hned je vedle karta Vyselce. Já bych řekla, že vás prostě ta situace, kdy, tak jak jsem říkala, že už to budete mít dost, že stejně se to celé sesype, tak vás to přinutí, přiměje dívat se na ty věci úplně z jiného úhlu, úplně jinak. A možná, že vás to i přiměje dívat se na tu celou situaci k tomu, že máte zpívat svou vlastní píseň, že nemáte zpívat písně někoho jiného, to znamená tahat na zádech břemeno někoho jiného. Je tady pár, ale řekla bych, že pokud jste zadané, tak je tady prostě plno nejasností mezi vámi a tím partnerem, který tady, je to král mečů, on nenabízí moc emoce, ale ani možná ani nechápe vlastně, co to je dvojplamen, nebo proč máte být autentická. Možná proto se máte na ty věci dívat z různých úhlů nebo jinak. Přijde mi dívat se na toho muže, svým způsobem ho i pochopit. Pokud jste single, tak také je tady mužská energie, která tady jakoby nevytváří nic, protože on je ve své energii, ten král mečů, to je taková ta chladnější energie. On tady jakoby je, chtěl by se mi říct jakoby do počtu, on tady nic nevytváří, ale prostě ta energie tady úplně teď nezapadá do té vaší konstelace, být autentický, hledat dvojplamén, snít si o lásce. Jo? Ten muž tady, ten král mečů, tady do té hry se úplně nehodí ve smyslu nevytváří nic s vámi, nespolu vytváří, ale proto se máte dívat na ty věci z jiného úhlu, na toho to může z jiného úhlu, ale hlavně celý ten výklad naveden je jenom a jenom o vás, prostě o to být taková, jaká skutečně jste, být autentická, čili ten muž nám tady vyšel, ten král mečů, ale o něho vlastně v tom lednu vůbec nepůjde, on jenom tady je. Půjde hlavně o vás. A spodku balíčku je páže pentaklů. Soud. Otočená síla, no. Je tady už vidět takový nelad v tom, kdo jste,
kým jste byla doposud. Doposud tady soumar, který táhne zátěž, který si nechává nakládat ještě víc, protože máte pocit, že to unesete. Na druhou stranu toužíte po lásce, sníte si o někom, s kým si porozumíte, ale je to těžké zrovna si do toho dvojplamenu pro vás dosadit krále mečů, který opravdu není schopen porozumět těmto energiím. Ale karty vás vybízejí, zpívejte si svou vlastní píseň, protože budete moci, jelikož ta zátěž tady bude už tak velká, že prostě to neunesete dále a celé se to jakoby sesype. Co vám karty radí? Je otočená královna pohárů, otočený jsou také a pětka pentaklů. Pětka hulek. Karty vás vybízejí, abyste konfrontovali tu vaši zátěž s lidmi, kteří ji vytvářejí, s lidmi, kteří jsou kolem vás. A ku podivu, abyste nenabízela teď nikomu emoce, ačkoliv si o tom sníte, dokud si nevyřešíte ty pracovní konflikty, nebo ty pracovní... Ani to není o konfliktech, to je o tom vašem pocitu, že zvládnete všechno v té práci. Takže karty vám radí opravdu běžte do konfrontace, možná i do konfliktu s lidmi, kteří vám přihazují úkoly a teprve až ta zátěž nějakým způsobem se sesype, tak pak teprve bych řekla, si budete mít prostor vlastně být autentická. Do té doby mám pocit, že to pro vás bude těžké být autentická, protože na zádech táhnete tu zátěž. Takže ještě dám si jednu kartu tady. Proč je tady ta královna poháru otočená? Jako rada. Proč je otočená? No, síla. Potřebujete opravdu k tomu sílu, abyste mohla být autentická, zpívat si svoji vlastní píseň, hledat dvojplamen, plnit si svoje sny. Potřebujete k tomu sílu, kterou teď vrážíte do té zátěže. Čili opravdu běžte do toho, zabojujte o to, aby na vás nenakládali již další zátěž. Ale pokud jí tam někdo naleží, tak už i tak se ta zátěž sesype, prostě už to neunesete a jakmile se zbavíte té fyzické zátěže, tak vlastně budete mít sílu se opřít do své vlastní písně. Takže to byl výklad pro ženy. Tak, já už vítám muže u dalšího výkladu. Jsou tady společné karty jak pro vás, tak pro ženy. Takže toto je společná karta ptáčka, kanárek. Zpívej svou vlastní píseň. Přečteme si k tomu jenom pár slov. Duch kanárka přichází, aby vám pomohl najít váš autentický hlas a vyjádřit, co je ve vašem srdci. Ve vašem srdci je touha se na někoho napojit, emotivně hledat dvojplamen, hledat někoho spřízněného, ale na spodku balíčku je věž, znamená, že padá něco, čeho je moc a čeho je moc, toho je příliš. Je tady 10 hůlek, to je opravdu pracovní zátěž, která možná nebere konce, čili v lednu se tato pracovní zátěž tak či tak sesype, protože toho už prostě bude na vás moc a pojďme si k tomu doložit dalšími kartami. Čili v lednu máte být autentičtí, tak trojka poháru, ano, máte projevit emoce, s přáteli se pobavit, s lidmi, se kterými si máte co říct, se kterými si rozumíte, je tady 10 poháru, ano, buďte autentičtí, v oblasti lásky, v oblasti naplnění vztahů. Ta výše tady už podruhé.
Já a vedle je otočená šestka hůl, což znamená taková prohra. Takže já se tady na to zeptám, na tu věž, proč nám takhle tady v té konstelaci karet vyjela. Otočená devítka pohárů. Mám pocit, že po té, co prostě se sesypou ty zátěže, které vy nosíte na zádech, že to budete brát jako prohru, jako součástí vašich nesplněných přání. Ale proč to tak máte, zeptáme se ještě. Jako kdyby ten pocit, že toho unesete hodně, že tu dřinu zvládnete, že si necháváte na sebe nakládat další a další úkoly, jako kdyby vás to naplňovalo radostí nebo nějakým splněným přáním, nebo jako kdyby to pro vás bylo to vítězství a tím, že se to celé se sebe, protože toho už bude na vás moc, tak jako kdyby to byla pro vás prohra. Tady vypadly karty dvě. No. Prohra, ale vás to skutečně rozesmutní, ale pro vás to bude znamenat nový začátek. Myslím, ta pracovní zátěž tím, že už toho na vás bude tak či tak moc, tak to celé se prostě zhroutí ve smyslu těch pracovních úkolů, projektů. Hodně je té práce. Tak tím, že se to zhroutí, tak vlastně budete moci začít znovu věnovat se sami sobě, své vlastní písni, autentické písni. Na spodku balíčku je sedmička poháru, otočená čtyřka pentaklů. Mírnost. Já bych řekla, že eso poháru. Jsou tady moc hezké karty, ale tu vlastní píseň si budete moci zpívat, až vlastně budete mít na to sílu, až budete mít prostor vůbec se nějakým způsobem projevit, být autentický, ukázat, kdo jste, ale to, když táhnete na zádech tady tu nálož, tak vlastně nemáte moc energie ani prostoru ještě projevit svou vlastní osobnost, takže tu svoji vlastní píseň budete moci zpívat i díky tomu, že ta zátěž tady, že to padne všechno. Že co mělo padnout, padne a díky tomu dostanete prostor, možná i čas se projevit, kým jste a projevit i to, co vlastně chcete od života. I když to vypadá, že to, že unesete velkou zátěž, že to je pro vás to vítězství, ale to vítězství pro vás bude, pokud budete vy autentický, pokud ukážete takový, jaký jste. Tak pojďme se ještě doložit. No, další je tady devítka hulek. Je tady vidět už prostě překážky, problémy. Na mě to působí pracovní problémy. Tak je tady ženská energie, královna hulek. Je to žena femme fatale, které možná máte ukázat svoji autenticitu. Máte ji tady pod tou kartou dvojka poháru, čili je to vaše spřízněná duše, kterou máte oslovit tím, že budete sami sebou. Ne tedy soumarem, který tady utáhne spoustu zátěže. Je tady další ženská energie, otočená královna, otočená císařovna, otočená trojka pentaklů. Já si teda dám tady ještě další kartu. No, otočená síla. No tak ten příběh se trošku stáčí jiným směrem pro ty, kteří jste zadaní ve smyslu, že nebo ženatí ta zátěž byla dána prostě vztahem k této ženě, se kterou jste dlouho něco budovali. Je tady otočená císařovna, otočená trojka pentaklů, jako kdyby vztah s touto ženou prostě se zhroutil, zbortil, protože je tady prostě úplně jiná energie, femme fatale, která tady je také, buď ta žena tady byla už předtím, ale nemám ten pocit. Já si to ještě doložím. No, tak je tady další mužská energie, král mečů. Tam ještě jednu kartu. Otočená osmička pentaklů.
Čili pro vás, kteří jste zadaní, tak mám pocit, že ta zátěž, tak jak jsem říkala, že je pracovní, tak zároveň se sesype s tou zátěží i vztah k vaší dlouholeté partnerce ve smyslu, že nebudete mít sílu pracovat na tom vztahu, nebudete mít sílu vůbec začít něco. Jako kdyby prostě tady s tou věží padl i váš vztah, pokud jste v dlouhodobém vztahu a vy přijmete nakonec zodpovědnost a rozhodnutí, že tak, jak se takovým stylem, tak, jak se stalo, tak to mělo být, tak to bude, to je vaše energie nakonec. Vezmete to jako fakt, analyzujete si celou situaci a budete chtít se ukázat ve svém vlastním světle a zaspívat svou píseň, která bude úplně jiná, která bude náležet jiné ženě. Buď už ta žena tady je, nebo nějaké budoucí virtuální ženě, která bude úplně s jinou energií, která tady prostě je. Co k tomu dodat? Na spodku balíčku je, ano, je trojka pohárů. Vy možná, ta zátěž může být tak velká ve smyslu vyhoření, kdy prostě budete mít všeho dost práce, budete mít dost vztahu a vy opravdu máte touhu ukázat, kdo jste, co si přejete a přejete se opravdu se bavit s přáteli, ulevit si. No, je tady otočená láska a začít znovu. Začít znovu, ale mám pocit, že budete toužit začít znovu s jinou ženou, s někým jiným. Nevidím tady úplně, že by se jednal o nějaký rozchod, ale opravdu mám pocit, že s tím pro někoho vyhoření, pro někoho s únavou, prostě to vezme jak ta tsunami i ten váš vztah. Pokud jste single, tak pokud tady byla nějaká žena, se kterou jste uvažovali, že byste mohli tvořit pár, že tuto ženu byste si vzali a měli s ní rodinu a děti, tak s touto ženou prostě se ten blesk, ta věž tady prostě smete úplně dopryč a bude tady úplně jiná energie. Taková ta vaše, jako kdyby tím, že se zbavíte té zátěže, tak najednou budete úplně někým jiným a ukážete vlastně svou pravou tvář a budete zpívat úplně jiné písně, ale ne této ženě, ne té otečené císařovně, ale té královně hulek, což je taková ta femme fatale. Co vám karty radí? Tak královna hulek nám tady vypadla otočeně, no vidíte to. Otočené slunce. Věž zase. No tak to je takové opravdu nahoru dolu, nicméně karty radí. Máte být autentický, ale ne, jak to je to femme fatale. Já si k tomu teda ještě doložím. Zpívejte svou vlastní píseň, ale ne vůči té královně hulek, ale proč teda, když nám tady takhle vyšla dole? Proč tady je zase otočená? No. Tak je mi to líto. I když tady v těch kartách se nám tato žena objevila, jak jsem řekla, buď už je tady nebo prostě virtuální. Takže máte zpívat svou vlastní píseň, ale ne vůči prostě konkrétní ženě. Nemá to být prostě nasměrováno směrem k ženě, má to být skutečně píseň autentická, abyste ukázali všem, zejména svým přátelům, jací jste a s nimi se dobře pobavili, ale
Nemá to být píseň nasměrovaná jenom k jedné ženě, buď k nové ženě nebo k femme fatale, čili dám si sem ještě jednu kartu, tu věž tady, jak je ta rada. Točený mák, no. Tak je mi líto tak, jak jsem tady měla ten příběh, že ta věž smete jak tu zátěž, tak váš stávající vztah tady s tou otočenoucí se rovnou a vy budete zpívat píseň autentickou, femme fatale, buď ženě, která tady je, nebo k nějaké virtuální, tak karty vám říkají ne, ne. Máte si zpívat píseň, dalo by se říct, pro sebe, o sobě, všem svým přátelům, dobrým lidem, kteří jsou kolem vás, ale ne ve smyslu jenom jedné konkrétní ženě. Takže tak, mějte se.